Ahoj, já jsem Maky, vítám vás dneska zase u Minecraftu, společně s Maky. Ahoj. A máme tady opět Stone Block. A bože můj. Venda chtěla, aby jsem řekla s Maky. Jo. My jsme tenhle ten díl už jednou nahrávali, akorát mě se pokazilo nahrávání a zjistili jsme to včera. Věď, Vendo? Jo, bylo to pěkně na prd. Jo, nenahrával se mi tenhle ten obraz, to teďka vidíte. Teda, aspoň doufám, že ho vidíte. Jo, by to fungovat, už jsme to tak trošku zkoušeli. Jo, jo, jo. Vendovi jsem akorát dala hezký vybavení, viď? Mhm. A má krásnou hlavu. Vendo, co budeme dělat dnes? No, jak to říct, minule jsme dělali v tom videjku, co jsme právě točili, tak jsme si tady udělali slepici. Jo, to vám ukážu. Můžeš to Maky mezi tím ukázat. Slepice! Byl to horor to vytvořit, protože nám to furt nešlo. Nebo takhle, ono to šlo, ale my jsme byli blbí. To je pravda, no. A to. Vlastně vytvořili jsme si market. Když vám to ukážu tady, jak se to tvoří, tak vlastně je to celkem jednoduchý, potřebujete emerald, vlny a plenky, takže to není nic náročného. A kdybyste se ptali, kde jsme sebrali emerald, tak jsme ho sebrali nahoře, jo? Jo, jak jsme je kopali předtím, ještě tady mám nějakou zásobu. Docela dost jsou tady máme. A vlastně jsou tady jakoby semínka, takže my jsme furtili takhle, že jo, máte tam strašně moc. A nás, hele, tady je i kaktus. Fruit. Jo? Hm? A vlastně, když jedete dál, což my jsme nejeli, počkejte, fakt těch semítek tam je fakt hodně. Měla jsem jít na druhou stranu. No, mohla snou. No tak jo, dám to ještě jednou, ale na druhou stranu. Ne, já jsem na tom... Nevadím. Ha, tady máme. Tak tady máte i seedy, různý pumpkin a tak. Samozřejmě, hele, sherry sapling... Plum sapling, je tam to opravdu avokádo hodně, no. Sapling, no strašně moc. Samozřejmě klasický saplingy a jeden si i vytvoříme, který se dá vytvořit jako samovolně. Počkejte, už tam fakt za chvilku budu. A, tady. A jsou tady i vajíčka. Na prase, samozřejmě ovce, kráva a i slepice. Trvalo nám to fakt dlouho, než jsme na to vůbec přišli. Vajíčko! Jo. Kůň, no prostě cokoliv. Je tady i dokonce boumíl, lano, nejtek, včely. A to vše. Takže máme slepici. Jo. A když se koukneme do questy, do slepic, tak vlastně tady máme slepici a musíme vytvořit tyhle ty tři věci. To jsou v podstatě jaký domečky pro ty slepice, no. Jo, oni vlastně nebudou takhle chodit, ale budou sedět. No a Vendo, já jsem ti to tady hezky připravila. O, oh, super. No a v podstatě ještě bych řekl, že v podstatě proč ty slepice chceme dělat, tak to z toho důvodu, že každá slepice, když ji potom bude mít právě v tom domečku, tak ona nám bude dávat různé věci, jako například, když tady máme prostě kaktus green, tak nám bude dávat asi kaktusy, předpokládám, nebo bone white, nám bude dávat zase asi kosti, červená vůbec nevím, jinak napadlo mě, že bychom si mohli udělat lapis blue chicken, protože lapis už máme. Ano. Takže bychom si mohli udělat modrou slepici. Tak jo. A potom v podstatě ještě můžeme, to jsem taky na to koukal už i na YouTube, že my ty slepice potom můžeme jakoby... Rozmnožovat mezi sebou a vytvářet nový druhy. Přesně tak. Vím. Koukala jsem na knížky. Jo. Tak jo. Tak jo, uděláš baráčky? Nebo mám to udělat já? Cajku. Jeden. O. Druhej. A třetí. Sakra, tak tohle je něco jiného. Ale jmenuje se to úplně stejně. Hen house? Dej, to je hen house. Jo, aha, já jsem... Mlčím, já jsem nenapsala růst, ale hen house. He, nevadí. Jo, když nevadí. Třeba to taky využijem, tak ještě musím udělat ten poslední, Bendo. Dobře, já už na to koukám. Vytvoříš to? Přesně, hen house. A my máme to udělat hen house? Ale ne, rozklikni to a nahoře máš napsáno růst. Jo, růst. Se kouknem tady, jak se to dělá. Růst. Potřebuješ 3 ty a 5 plenek. Což já tady mám 2. A seberu ti další.
Jo, a udělala jsem si farmu. Jo, tady Maki se prostě nudila, já jsem tady něco natáčel. A Maki, zapni mi prosím tě ten Minecraft. A no, hrála tady prostě za takže, kamerou. Jmenu Čuček se to dělá. Hoď to tam. Takhle. Počkej chvilku. Nemám tolik rukou. A tak to. Vidíš to? Dík. Tak jo. Super, tak to jdem položit. A Kát vůbec teda, abych se přiznal, no. Nevím, jak v tom budou sedět, takže... Jo, to já taky ne. Jak to položíme? Ale tak to položíme teďka asi random a pak už jsme to nějak upravili. Dobře. Já vím, že potom můžeme vzít tady tuhletu tyčku, to jsme taky minule si vytvořili. Jo. A my když v podstatě klikneme na tu slepici, tak ji můžete vzít a zkusit tam posadit. Ono by to mělo takhle fungovat právě, že ji tam můžeme takhle právě posazovat. Tak, tak tam posaď. Tak do toho jaký, jo? Tak třeba sem. Prej ne, tak dál. Jo! Aha. A co dál? A koukám, že ona má, jo, progres, no, vidíš progres a ona bude evidentně snášet. Jo, ale jo, jo. Fakt se ti přiznám, že nevím, k čemu je tohle. Vůbec nevím. možná je možný, že kdybychom ten Agnes tady měli a chtěli bychom, aby prostě oni tady jednoduše furt jako chodili si, tak třeba oni by na tom automaticky sami snášeli. Je to možný, hele, to třeba vyzkoušíme v dalších dílech. Jo. A samozřejmě klasická slepice tak dává tyhle ty vajíčka, ale... Kupují se takhle, vidíte, že má prostě jinou barvu. Jinak, už jsem zjistil, k čemu je to druhý. Nebo to třetí, ano. Sorry. Tady tohleto, tak to je chicken breeder. Tam, když dáš dvě slepice, tak z toho vytvoříš nějakou jinou. Jo, tak. Takže to je v podstatě šmajchlovací koutek pro slepice. Dobře. A ještě ty slepice produkují mimo vajíček, tak ještě tohle. A je to něco jako hnůj, bych řekla. Hovínka. Chtěla jsem to říct trošku lidsky. Hovínka. A rostou mi tady melouny. Jo? Jo. Mám tady dva melouny. Oh, super. A hlavně tady mám i lilky, mám tvoje potato. Tak mi je dej. Tady máš potata. A samozřejmě byste mi psali i, že přes ty síta se dají dávat i dirt. Klasické ne, ale musíte mít těch 9 bloků. Takže z 9 bloků můžete udělat toto. No, prostě dostanete ty sídy, jednoduše. Vendo, kam jsi zmizel? No, já teď jdu kouknout na tu slepici, jak bysme ji třeba mohli vytvořit. Dobře. Protože bysme si třeba mohli vybrat právě tu modrou, mě napadlo. A když nám se teďko tady odemkly nějaký nový věci, ty můžeš obarvit to vajíčko, ne? Počkej, Erko, na to dám. Lapis blue chicken, a díky, já jsem to viděl nějak jinak, že se to má dělat. Počkej, to musím nějak... Na to kouknout. Jo, tady to vidím. Potřebujeme normální vajíčko. A 8 barev. Jo. 8 těch, 8 lapisů. Takže vezmeme lapis. Máme teďko kraftit chviličku. No. A potom ještě koukneme na ty další věci, tak kde co tam máme vejce? V té knížce. Super. Hoď to tam kolem toho. Máme takže lapis bluč. Máme oba dva. Co? Co? To duplikoval. Jsme to mohcali, dobrý. Ale počkej, ještě ty to tam nedávej. Proč? Protože... tady. Ano. To máme teda dát do Color Egg Throwing? What the f? A nemůžu to prostě ložit? To bylo omylem. Dobře. Nebo mě spíš napadlo, jestli to nemůžeme dát třeba... Hele! Jo, do toho. No, právě. A tak dobře, že máme dva. Kdybych to taky se všim furt házela tady. Vyšiš, no pardon. Jo, hele, už má 2% a už se dělá. No víš, tak třeba na konci dílu budeme mít. No ale Mendo, ty tady ještě máš něco přichystanýho. Nebo já jsem ti to přichystala, ale ty jsi to chtěl říkat. V podstatě jo. I když jsem to teda chtěl tomu věnovat jeden celý díl, ale teda jako nevadí. Ale tak jeden strom nás nezabije. Dobře. No jednoduše. Chtěli jsme si udělat automatickou farmu na stromy, protože my tady máme takhle stromy, ale prostě je to takový furt otravný a já jsem zjistil, že si my tady to můžem... sekám jenom já. Jo, pravda. Můžeme si udělat automatickou farmu na stromy, že oni automaticky nám budou lézt do truhly a nebudeme muset nic dělat, potom jenom prostě automaticky přijdeme a sebereme věci a máme to vyřešený. Jasně. V podstatě Maki tady teda vytvořila nový strom, což je Apple Sapling, který potom na to ještě použijem. Je to teda strom, který bude neustále dávat prostě tam samý jablíčka.
Jo, přesně tak, paky. Bude tam, prostě to bude pro nás jako asi nejlepší strava, jako když to budeme neustále vypejkat, že jo. Ano. No, ale já chci jenom říct, že my potřebujeme si udělat, díky maky, že jsi mě... Dej mi to. Co? No to, co máš v ruce. Gravel? Jo. Dobře. dobře. Já nevím především, jak se to jmenoval přesně? Pot, myslím, že se to jmenuje. Ne, bonsai. Bonsai. Jo, tady to je. Takže Erko, jo, my potřebujeme teda briky. Potřebujeme clay vypálit, aby jsme si teda udělali briky. Což bude podle mě úplně totálně jednoduchý. Tady bychom někde měli mít clay. Hele, clay jeden celý tady mám. Ano. Z toho máme teda 4 briky, potřebujeme teda udělat ještě maky jedno a to samý. Jo, už jsi vzal ty z questu ty věci. Ještě ne. Mě neuvěříš, co mám. Co máš? Co to je? Vrtačku. Ježiši Kriste. Jau? To vy... To obírá strašně moc maky. Nechceš něco vidět. Ukaž. Pojď mi to. Ne, počkej, já to musím vykopat někde jinde. Jinak tady u dřeva třeba. Ten sapling si tam nemusela dávat, protože... OK. No. Oh, paráda. To je sakra hustý. To je hodně dobrý, ty gráso. To nebudu, to, plácat. No, a já tady teda naberu teda další ty věci, co jsem dostal já. Já jsem dostala tu tvojí lezací tu ruku. Jo, já dostal, nevím co to je. A pak nevím, tohle. Co to je. A nevím co to je. Jo, to už máme. Jo. Dobrý, jinak ten sapling si nemusela tady pokládat, za chviličku ho budem dávat i nám. Já jsem si to chtěla, ale dát to. Chápu. dobře, my tady musíme teda dát ten dust, nebo cože, co by to tam museli dávat, že jo, já všetně nevím. Normální dust, nebo... Jo, dust. OK, paráda, tak máme teda dust. Ten si teda vezmeme, máme z toho clay, který teda vypálíme. Ano. Tohle jsem nechtěl. Já to vypálím, šup, potřebujeme teda 5 klé a uděláme si teda takovej pot. Potom teda maky potřebujeme si vytvořit hopper ještě. A můžu tady udělat ještě tu lávu? Udělej, v pohodě. Tak jo. Já vezmu to, já vezmu teda iron, 1, 2, 3, 4, 5 a potřebuju čestku, jednu, tu já si vycraftím. Dobře, to zvládneš jo? Jo, maky, neboj, zas tak hloupej teda jako nejsem, i když teda tak jako vypadám, ale jako, no. No právě, proto se radši ptám. Dobrý, mám teda hopper, udělám tady tu věcičku. Počkej, neměli jsme tady v Česce hopper? Já už mám, ale myslím si, že jsme měli, no, nevadí. Tady mám 3. Stane se. No, budeme v podstatě potřebovat víc těch hopperů, takže stačí. Dobře. Hele, udělal jsem teda takovouhle věcičku. Ano. Na to hodíme potom teda ten strom, jo. Ale teďko to teda zničím. Dobře. A dáme si, kam si to teda položíme, aby se nám tam neustále dělali to dřevo. Nějakou čestku potřebujem, maky. Ty jsi říkal, že jsi dělal čestku. Ještě jednu potřebujem. Počkej, já to jdu udělat. Tak, šup, mám čestku další. Kam ji položím? Kam to dáme, aby se nám tam furt dělali ty stromy? Jo. No, kam, maky? Nevím, kam chceš. Klidně ti udělám i místnost. Já bych to možná z té tady tohoto celý zničil potom, ale uděláme tady potom něco jiného. Já to, tady tohoto, tam bych to nedával. Dobře. Tak do základu, dáme to zatím asi sem, nebo... Já nevím, kam to dát. No a je. Všude tady máme místnost. A s tím ti nepomůžu. Samý tady máme věci. Bože můj, tak jo, já to udělám tady, aby se neřeklo, třeba tady. Menší místnost, dám si takhle čestku a vezmu tuhletu věcičku. Ano. To sem a položím to na to. Dobře. A teďko potřebuji ten tvůj sapling, aby se to tam do toho vrazila. Potřebuju dirt. Jo, ještě dirt tam musíš, mám ho, mám dobrý. Dobrý. A je to tam. Ale jak to roste. Ježiši, to je hustý. Prostě neustále nám tady budou takhle růst. Počkej, stromy. Ale tím pádem potřebujeme víc místa. Ne, v pohodě. Takhle to je v cajku. A jako ten strom nebude veliký? Ne, koukej. A ty jablíčka na tom, ty no jsou já nejlepší. To vidím. Moji jsou nejdřív zelený a za chvilku budou červený.
ten strom už má 80% vyrostlej. Ježiš, to je roztomilý. A... proč jsme si to tam nedali dopředu? Hele, a už zmizel. A máš to v tom. A když tam mám styky. No, ale buď, prostě z toho stromu ti nebude padat jenom jedno a to samé, jako budou ti padat jablíčka, nebo ti budou padat dřevo prostě, nebo... A prostě jich neuděláme víc. Uděláme, právě to mám v plánu, že bychom si jich udělali víc, potom až budeme mít víc saplingů jiných, tak to taky můžeme použít na to a prostě necháme to tady, dobře. Automaticky se nám to tady bude furt tvořit a nemusíme se o to vůbec starat. Dobře, to je právě strašně roztomile. Jo, zvlášť, tam budeš mít jungle strom třeba, veď? Oh, ale z toho moc nic nepadá. Tak, já jsem kouknul za slepici, 52%. To má teprve 4%, tohle. No ale vevnitř už má pírko. A dá se, jo? Ale... a dá se to krmit. Hele, myslím si, že není potřeba. Ale já myslím ta slepice uvnitř. Páže, že není potřeba. A už tam je pírko. To je trapný. Maky, ty sváže to... ale to ví, furt má 54%. Uf, už jsem zalekla. Ty máš štěstí, ti řeknu. Máš meloun. Nevadí. Ale meloun mám. No dobrá. Tak si ten melon sežer. Lidi, právě se jdem udělat tohleto nějaký to vajíčko s tím, s tou červenou čárkou a je to vlastně kompas a vajíčko, takže to je celkem jednoduchý. A kompas se myslím, že dělá 4 a jeden ten, ne? Ale vůbec nevím, to určitě neřeknu. Redstone myslím, že? Nebo já se na to kouknu, jo, 4 iron je jeden redstone. Mám, potřebuji už jenom vejce. V podstatě ono by to měl být nějaký analyzátor. Něčeho. Slepic. Analyzátor slepic by to měl být. Což jako nechápu jako proč. Mám ho, ale jo, chicken analyzer. Skvěle, pravým klikni na ní. Co jsi provedla? Co si děláš? Ježišmarja, ty to vždycky posereš. Já za to nemůžu. Tak a teď jako si ji vycraftí ty. Dobře. Mohla jsi to na slepici, ne na vajíčka. Pšticho. Bože můj. Nikdo jste nic neviděl, do příštího díle prostě bude slepice. Jak se to pokládá? Nechci říkat, já mám zase, máme zase dvě, jo. Jo, jak se to pokládá? Pravým tlačítkem na to. Už to tam je, prosím. Dobře. Tohle dám radši sem. No, známe tě, že? A tady máš radši tohle. Je vtipný, že to má teda 69%, jo, furt. Tak buď rád. No. Vidíš, že jsem vlastně nic nezničila. Jenom si nám odebrala další vajíčko. No to je jedno. A tady máme teda slepici. No. A když na ní koukám, že pravým tlačítkem nic, tak já nevím. Nevím, k čemu je ten analyzér. Jako aby nevím, udělala jsem si ten. Že tady, když kouknu na ten analyzér, tak mi to píše, že máme co použít na slepice, aby jsme zjistili jejich staty. Ale jako k čemu to teda jako vůbec nevím. A nevadí. Nevadí. Ještě tady tam můžeme vykraftit nějaký ten růst kolektor. Aha. Což teda vůbec taky jako nevím k čemu. Jinak, co jsem to získal za ten quest? Forge Lexicon. Já jsem dostala tohleto. Koukej, ty jsou nějaký... Hele, koukni na to, to je nějaký lexikon. Kouzel asi. Vůbec se tady nevím, k čemu to je. No tak to taky nevím, ale vypadá to, že jo, to jsou bloky. Hele, nevím. Vůbec nevím. Jinak teda ten kolektor, tak no. Ten... collect items from roofs in a 9x9 area surrounded it's up to 2 blocks hidden it's... Co? Jako je možný, že tenhle ten kolektor získává asi ty věci tady z těch růstů, tady z těch beden, z 9x9 zóny. Jakože, víš jak to myslím, aby to automaticky sbíralo jenom. No chápu tě. Taková zvláštní věc, ale nevím, zatím mi nepřijde, že to potřebujeme. Že to je důležitý, viď? Asi to potřeba není. Ale tak ještě počkáme na tu slepici. Jo, počkáme na ní a jsem to fakt zvědavý, jak bude vypadat. Jo. Maky, 99%, je tam! Modrá! Modrá slepice, Jezuse! A to je malinkatá slípka. Počkej, já radši zavřu. Ježišmarja, jak tady pobíhá. To je vošklivý. Ale podle mě už jí můžeme křížit, nebo někdyž teda takhle malou asi ještě ne.
Ale můžeme ji potom teda křížit s tejtouto bílou. Ano. A budeme mít asi potom světle modrou, předpokládám. Hele, možný to je. Skvěle, já se ještě rychle kouknu. Ano. Různé. Hitskin. A cyan tady potom je. A nebo jo, light blue chicken. Je tam. A v podstatě v questbooku, ne, my možná asi nejdříve musíme sebrat. Máme tady někde ten catcher? Pravým tlačítkem ani. Jo, ještě nemůžu, ona ještě není to vyrostla. No ty bys jí hned bral, no to je hrozný. Jo, chci si vzít máš do ruky. Rád slepice, viď? Pochovat jsem si ji chtěl. Ty máš rád slepice, co? Jo. Já jsem si udělat pečínku. Bože. Jo. No a potom teda my smaky asi teda vytvoříme, teda bohužel na to nemáme asi teďko ten vít. Ne, nemáme, máme jenom pět. Takže ještě uděláme jeden, takže jo. Nám chybí sem ještě jeden teda ten blok. A aby jsme tam měli aspoň dvě. Ale to vidíte až v dalším dílu. I když smaky my potřebujeme spíš takhle dolů to dát, ne? Ne, máš to... Takhle to nech. Dobře. Dělal jsi to ty nebo já? Fajn. Oh, bože. OK lidi, tak to bude všechno. V příštím díle určitě uvidíte další slípku a pustíme se asi do stromů, bych řekla. Jo, uděláme si teda ještě nějaký asi ještě ty, že jo, ty bonzaje, že jo. Jo. Takže jste mějte krásně, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se dalšího videjka, takže čus. Čus.